chybí mi poslední píseň, poslední věnování. No, to posílá. Je tady takový jeden týpek, je to fakt blázen. Jmenuje se Míra, je to univerzitní profesor. A chodí na naše koncerty se svojí manželkou, kterou miluje. Normálně jezdí po celém světě, ale nás dá třeba 15krát. Je to prostě hodně hezký. A on posílá píseň, úplně poslední, která svoje dezolá. Svojí manželce, která má narozeniny. Díky, čau! Poslední song! Sleduj kamery tě. Ty jsi pěkný desolát, řekla halíbelí, a byla to pohoda, třeba se to povede. Vytáhne tvý můzy a hodíme je za tebe, kdo ty můzy zachytí. Ten bude mít záruku opravdový kvalité, a ty si pěkný dezolát, tohle řekla ona. A celý prostor je slenovaný, příjemný byly, kteří analyzují šťávu, tekoucí z konečku prstu. Pojďme! Třeba se to povede, opláku svý můzy a vypustím je pod sebe, kdo ty můzy zachytí. Ten bude mít záruku opravdový kvalité, a ty jsi pěkný desolát, tohle řekla ona. Postele, co neděli, pustíme se starý gramofon, budeme mít.